Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 10. 18. 57. 73. 20. 31. 24. 22. 64. 45. 65. 9. 25. 66. 46. 41. 52. 36. 28. A číslo 80. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 9, 8, 2, 0 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.